Vás srdečně zdravím. Dneska bych vám chtěla představit 2 nové hrnečky úplně novou formou, kterou jsem ještě nikdy nezkoušela. Vždycky vám vkládám na sluneční obrázky pouze fotky. Tak jsem se rozhodla, protože jsme v tom věku a čase videí, že prostě zkusím i natočit video. A tím se vám i trochu představit. Takže to jsem já, Martina Pospíšilová, která pro vás maluje všechny ty hrnečky a obrázky. A teďkom tady bych vám chtěla ukázat ty 2 nový. Tak. Jsou to tyhlety. Jsou malovaný technikou, která se jmenuje One Stork. To znamená na jedno namočení. Ano, maluje se to tím, že se to namočí jeden štětec se namáčí do 2 barev a oni se takhle krásně spojují. Takže zkusím to tady přiblížit, jak moc dobře to bude vidět, akorát, že foťák ostří na pozadí, na trávu, na louku, místo aby ostřil, a už je to lepší. Ještě můžeme zkusit v tom slunci, jak moc to půjde. Vezme se plochý štětec a jedna špička se namočí do fialové barvy, druhá špička se namočí do tyrkysové barvy. Prostě se udělá pár obloučků a máte jeden okvětní lístek. A takhle pokračujete do kolečka, dokud to neudělá celou květinku. Myslím si, že na sluneční obrázky jsem kdysi dávala odkaz na YouTube, kde je spoustu odkazů a spoustu videí od lidí, kteří tuhle techniku používají. Myslím si, že tahle technika je hodně využívaná nechtařkama, ale viděla jsem tím malovat i celý nábytek a diáře a různé další věci. Dá se to použít. Vlastně nejefektivnější je to na kytky, na lístečky, na růžičky a tak. Tyhle ty hrnky, ten tvar hrnku je takový hodně příjemný, jmenuje se Zvonek a krásně se z něho pije kafičko. Tímto se s vámi loučím. Tady z přírody, z okolí Bílého potoka. A mějte se všichni moc krásně. Naschledanou.